Ahoj, já jsem Gamer Radek a tohle je nový let's play na hru Garry's Mod. Tady máme Minecraft vlastně, tak jsem chtěl říct, že mám Minecraft server tímto videem a moc lidí mi tam teda nechodí. Sakra. No, jenom pár lidí. A chtěl bych ten server rozšířit. Tak tohle je taková pozvánka, jestli by se tam nešli někdo si se mnou zahrát na Skype. Skype dám i třeba, no, na ten Skype zavolat. Dám tam popisek. No, v popisku bude vlastně můj Skype. Takhle. Nervózní jsem. A pak tam bude i server IP. Kdyby nebyl zaplý, tak se nedivte, bo já nemám vlastně jak ho ještě zapnout. A jak můžete... Puj. Pardon. Jak můžete vidět, tak mám koupený Toybox, když si dáte, když máte koupený. Tak tu si můžu najet na mapy. A tu mám různé mapy. Tak já si dám... kostky. Nevím, co to je. Tak, jsme tu. Ano. Jsou to kostky, ale jak vidíte, dia. Ano, diamant. Něco z nich postavíme. Server mám s pluginama na 1, 2, 3. Takže když máte 1, 2, 3, tak můžete přijít. Wow. No nic. Dáme si tuhle. A to je aspoň zábava. Teď se to možná bude lagovat. Jo, a ještě bych se chtěl zeptat, jestli by mi někdo nedal server na 24 hodin. To vypadá dobře. A ještě... jsem to chtěl ještě. Jo. Jídlo. ne, jídlo jsem nechtěl. Se proletíme. Jo. No. No, na ten server 24 hodin, no prostě. Jo, co byste chtěli za let's play? Buď na Garry's Mod, třeba nějaké vychytávky a tak, nebo na jinou free to play, nebo jestli mi koupíte na Steam hru, si jim je tam můžete přidat. Jmenuji se tam, no, to vám pošlu radši, to je dlouhé jméno. A můžete si mě přidat. Jinak tak hraju Garry's Mod, pak, to vidíte vlastně, pak hraju, wow, můžu vzít dveře, jo. Tak pojď, kaž jste dveře, pojď sem. A já chci. Se hodí. Stůj, ne. Neotvírá. A ty jo. No, takže... si tady ještě dám ty dveře. A můžeme třeba v Garry's Modu dělat tohle. Můžeme se zabíjet. No, i když tohle by bylo lepší. Pak se znovu oživit. Ano, viděli jste na MimePro. MimePro už je zrušené. Jo, takhle.
tohle je moje jméno na tom, na Steamu, jo, Gamer Radek a Mindpro. Jinak tak, to je asi všechno, co jsem chtěl. Tak, tak počkejte ještě. Tak se s váma rozloučím tímhle způsobem. Uděláme válku. Já si nakoupím nějaké zbraně. Ne, to ne, to ne. No tak, kupuj se. Tak. Jo, počkej. Aha, jo, to jsou. Nějakou normální. Jo, tohle. Co to je? Jej. Jo, to je vlastně to dobrá. Takže si stavíme si tým svůj. Asi se to teď bude sekat. Tady je náš Universal tým. A nevím, kde je Míš. Jo, tady. A tam v dálce bude Combine. Tohle si hned a jedem! Do nich! A bitka je vyhraná. Zabiju ještě svoje. A sám sebe. Jinak tak pak ještě hraju Mad Good. Minecraft ten server, to vám tam dám. To bude střílet, když mu dám. Chytrý to. Počkejte. Zahrajem si s nima. Ale Minecraft slunce. Jo. Neumím střílet. Vyfotíme, ne? Tak. Jo. Lol. Nenechal se zabít. Dobré, tak. Z bojiště. No, takhle. Jsem to chtěl ukázat. Z bojiště plné válek se vám hlásí Gamer Radek. Tak ahoj!